drži si nějaký rychlokus, vole. Kouření čuráku. Vypadá, vole. Najdu. Co je, píčo? Ukaž to honění, vole, ještě. Ukaž to, Jardo. Ukaž to honění a není honění. Ne, to musí, vole, předtím, to musí dobit starou, hej, to řeknu, jak to mám držet. Prý to musíš dobit starou, já jí řeknu, jak to má držet. On to i ukazuje, ne? Tak to nejenom nás, no. Ty vole, hodit čurák, podání. Jardo, jak to dělal s těma dvěma rukama? No proti se nemusíš, nesmíš tady. No, samozřejmě. Nesmíš tady. A co když nemá někdo takovou kládu? Nebude, musíš. Tak mu točí s kulama. Musíš dělat. Co stane, vole? Rychlokus. Jarda to má dle zásluh. Rychlokus. Pojď. Musím, ale samozřejmě musíš slít kapucu, že? Kapucínek. A ten doma stačilo kapucu, nemá to žaludek tak ty týho. Takhle. Takhle. Doktor Jarda Uzel. Ty jsi nám to ukázal,